Snoplotý DSM Show, tady je Endrelon, zdravím a vítám vás v další epizodě o Endreloni. A dnes se dostáváme ke gramatice a asi bude fajn začít osobními zájmeny. Já, ty, on, ona, ono a tak. A já vám sem rovnou takhle hodím tabulku. A možná bych chtělo zmínit, že tyto osobní zájmena používáme ten moment, kdy chceme jen říct něco jako já jdu, ty jdeš. A nicméně říkal jsem si, jestli vlastně to ani teď nevím, neuvědomuji si to, ale jestli v učebnicích nějakých cizích jazyků se nejdřív náhodou neprobírá sloveso být, ale já ho probírat teď nebudu ani v následujících epizodách. Jako dostaneme se k tomu, ale sloveso být v podstatě jako kdyby v Endreloni není a nahrazuje se spojováním slov k sobě a nahrazuje se také něčím, co nazývám statickými slovesy. No a když se tady spolu na tu tabulku podíváme, já se budu dívat tady k sobě do poznámek, tak první osoba vo. Tu už znáte, protože svolávání andělů vo, zakát, majch, avalon, ša. Tam vlastně to vo slyšíte i já, svolávám všechny síly avalonu. Druhá osoba šte a vidíte, že tam máme i formální oslovení aqualante. A stejně tak je to v množném čísle, a v podstatě stejný tvar, ale když řeknu formálně, tak možná si někdo představí třeba vykání. V Endreloni to tak úplně není. V Endreloni je to jako kdyby vyjádření nějaké hluboké úcty a pokory, ale tady je to spíš ve smyslu, když oslovuju anděly v nějakém rituálu třeba. Jo, není to v takovém běžném hovoru, ve smyslu, že bych chtěl někomu vykat. Tam to nepoužijeme, protože takové to klasické tykání, vykání v Endreloni zkrátka není. Takže řekl bych možná ještě při nějakých ceremoniích, kdybych chtěl dělat, jo, bych to použil, ale jinak víceméně takové praktické využití to nemá. Když to použiju v Endreloni jako takhle jakoby já, ty, já, nějaká skupina lidí, tak to bude spíš jako vyznívat nepatřičně, než tak, že by to mělo to správné použít. Takže v podstatě jenom ceremonie, v podstatě jenom žádosti. Třetí osoba pak, on, ona, ono. Přičemž my víme, že u pak můžeme použít i výslovnost pak you, záleží na tom, jak to cítíte, vnímáte. To pak you je takový spíš osobní jako směr, kterým ten člověk může jít, když to Q na konci chce takhle vyslovovat, ale nemá to nic společného třeba s tím, když říkám, že něco má původ v dračí řeči nebo něco v tom, že jste někde inkarnovaní. Tady to je prostě jenom možnost, jak jinak to vyslovovat, ale nezáleží de facto na tom. A první osoba v množném čísle Void a druhá osoba můžeme vyslovit zase dvojím způsobem šté anebo štý a třetí osoba oni paky. A stejně tak už jsem to, já jsem o tom hovořil, že v Endreloni stejně jako třeba v češtině neříkám já jdu, ty jdeš, ale říkám jdu, jdeš, tak i stejně tak je to v Endreloni, takže vlastně tyhle ty já, ty, on, ona, ono vlastně používáme víceméně málo, nicméně ve výukových videích tady jako kdybych na tom budu bazírovat, ne proto, že by to bylo správně, jako, ale proto, aby se spíš pochopili ty gramatické soustažnosti. Jo? Tak, to by byly osobní zájmena a já se teď tady spolu s vámi přesunu ke slovesům s koncovkou lat v přítomném čase, která jsou konjugována na základě osoby a čísla, což znamená, že jejich konce se budou měnit v závislosti na počtu a osobě subjektu.
Co se týká slova slad, tak chceme-li spojit sloveso lat, tak potřebujeme vytvořit kmen slovesa vypuštěným té infinitivní přípony lat a poté přidáme koncovku pro přítomný čas. Takže tabulka je tady. A jak vidíte, já tady asi možná hodím obě tabulky. Já se podívám, kolik jich mám. Nevím, jestli se mi vejdou dvě nebo tři, možná je tady tři, pod sebe naskládám, doufám, že jo. V jednotném čísle, v singuláru, přidáváme D, v druhé osobě E, v třetí osobě RH, v množném čísle D, v druhé osobě E a ve třetí osobě RH nebo RHI. Tak, a když se vlastně podíváme o tu tabulku níž, tak tam vidíme sloveso zakalat, což je svolávat. Bo sakát, majh, avalončá. Já svolávám vlastně všechny síly Avalonu. Takže jak vidíte, když říkám bo sakát, tak je to rovnou ta první osoba. Bo sakát, majh, avalončá. Druhá osoba je sakáe. Třetí osoba sakarch a v množném čísle sakadí nebo sakadé, v druhé osobě zakájí a víme, že AE musíme vyslovit jako každé zvlášť zakájí a v třetí osobě zakarhé nebo zakarhí. A pak tu máme sloveso vakkalat a jak vidíme v první osobě, já se tady trošku už přesouvám, abych na to viděl dobře, máme vakat, takže bo, vakat, v druhé osobě šte, vakkae, a jak by to bylo dál, už si můžete doplnit sám, sami, možná, že sám, možná, že tam na druhé straně je jenom jeden z vás, správně je to pak, nebo pakju, vakkarch. Vakkarch. V množném čísle vakkadé, vakkadí, v druhé osobě vakkají a ve třetí vakkarhé, vakkarhí. Mohli jsme se s těmito slovesy setkat ve větách, jak už jsem říkal, vo sakát majh avalon ša, nebo endralon vakkarch ša. Což v prvním případě znamená svolávám všechny síly hvězdného Avalonu a v druhém případě Endralon zasvěcuje. Ne já, Endralon jako mýtus kronika všech andělů hvězdného Avalonu. Když si to tak vlastně shrneme a teď ty tabulky dám pryč, tak můžeme si říct dokonce i pár vět velmi jednoduchý třeba. Vo smoklend učím se. Vo smoklend učím se, nebo čte, uvažuji, kam dám důraz, teď musím dát důraz na první slabiku, smoklene, nebo učí se, pak smoklenrch, učíme se, void, smoklende, možná ještě prodloužit, void, smoklende, učíte se, šte, smoklénej. Šte, smoklénej. Já se tady dívám do těch poznámek a říkám si, měl by si trošku vyladit důraz. Šte, smoklénej. Učí se, pak je smoklénrhé. A můžu říct dokonce tady i větu vo smoklínd mevitos endralonio. A což v podstatě znamená, učím se endralonštinu, kde mevitos je akuzativ, čtvrtý pád, od slova mevi, jazyk. A tohle to už jsem říkal, když se tady dívám do poznámek. A možná bych chtělo říct, že těch sloves s koncovkou lat je víc
A tady vám je teď můžu taky dát, nevím, tady nebo tam. A naslouchat. Šmenkját. Meditovat. Mok kvalalat. Slyšet. Šmenkilelat. Učit se. Smoklénlat. Pít. Vajkukulat. Žít život. Mačkunlát. Žít, co vím. Mačkucmuklénlát. Žít, co mi chodí. Mačkulaminlát. Chtít. A přejedu se, abych to dobře viděl. Chtít. Chovanatlat. Přát si z ega. Chovananatulat. Přát si ze srdce. Chovahentenlat. Být nemocný. Solotunlat. Být zdravý. Solonlat. Spát. Hešnenlat. Probudit se. Komérnlat. Vstávat. Hedžlonlat. Jít spát. Kantirrasnlat. Nevím, jestli je teď ten správný čas, ale měl bych také asi udělat nějaké video, kde vám představím 500 slov, které jsou jako ve výbavě Endraloni. A ještě mi vlastně nepřichází jako forma, kterou to mám udělat, ale zřejmě bude čas se na ty slovíčka aspoň podívat. Nevím, nemám vypracovaný systém, jakože slovíčka pro první lekci, slovíčka pro druhou lekci, ale možná právě při tom počtu těch slov 500 není nutné to tak dělat. Chce se mi jenom říct, že těch 500 slov, které tam je, jsou slova, která mi přišla vlastně tím channelingem a přišla právě ta, která přišla, ne jiná. Přišla s informací, že víc jich jako kdyby nedostanu do určité doby, která není vyznačena časově, ale tak, že vlastně dokud neovládnu jakoby tu Endraloni v tomhle tom základu, ve kterém jsem ji dostal, není čas dostat další slova. A ten důvod, který byl proto zmíněn, je, že se má vlastně využít maximum slov z toho základu, aby vznikla forma jako opisování. Já nevím, jak bych to jinak nazval, ale je to třeba právě to, když jsem hovořil o slovu řízek, srd, a který můžu použít taky ve významu ty jsi cool nebo ty jsi fajn. A stejně tak slovo třeba longboard, šéma nebo šíma, záleží na tom, jakou výslovnost si vyberete, se dá použít nejenom jako pro longboard, ale pro všechno, co je na kolečkách, jako brusle, vlak. A teď nic mě jiného teď v tuhle chvíli nenapadá, ale vlastně, že spoustu slov má vícero významů v kontextu, o kterém hovoříme, a má se vlastně jako kdyby navýšit variabilita. A teprve potom já dostanu další část těch slovíček. Takhle mi to bylo předáno, takhle to předávám dál. Je možné, že třeba za rok, za dva přijde nějaký větší slovník, který bude obsahovat více slov, ale to já nevymyslím. Jo? Ono to skoro vypadá, že jsem něco jako vymyslel, ale vlastně jsem jenom zapisoval, co mi chodilo. Takže tak. Teď přemýšlím, jestli tady máme ještě spolu, asi to tak uděláme, přihodíme další nějaké fráze. Širotonšte, jak se máš? Vo šmoli, mám se fajn. Asi to projdu takhle rychle jenom. Šte srd. A to je to, co jsem říkal, jsi fajn, ty jsi ale řízek. Vo kryji psi, jsem z města. Vo narájn psi, jsem z vesnice. A vo, nechte mě to přečíst, abych neudělal chybičku. A vo česíre kat, vo česíre kat vakat. Vo česíž, vo česíre kat vakat. Jdu se najíst. Vo vakša, zrovna jsem jedl.
Vovankimer jasinianonša. Tak to je špatně, tak znovu. Učím se to s vámi. Vovankimer jasinianonša. A zase špatně, víme, že šha je šha. Vovankimer jasinianonša. Zrovna jsem se vrátil z práce. No, asi to nebudu často používat. Jdu zasvěcovat. Vo čes žírekat vakkalat. Jdu zasvěcovat. A vo čes žírekat kajči, džajči, šíma nebo šéma vory. Jdu se projet na longboardu. Nebo jdu se svést vlakem. Vo kantirans. Vo kantirasnt. Jdu spát. Vo heilontša. Tak špatně. Vo heilontša. Zrovna vstávám. A poslední, kterou si dáme, o té už jsem hovořil, protože tady je třeba příklad toho, jak ty slova se mají používat. Není slovo pro kávu jako takovou. Jsou sloví pro hnědou vodu, a která představuje kávu. Vo honiut hantir rozvoltosi. Můžete si všimnout různých tvarů sloves a různému časování. Tomu se budeme potom věnovat dál, jako v dalších epizodách. Teď jsem je chtěl jenom projít. Určitě, co jsem tady teď opomenul, nebo jsem neprocházel, je důraz. Teď pro mě bylo důležité to projít, vyslovit a nějaké pilování a tak. Jak říkám, loupání brambůrek budeme dělat později. Teď je jenom takový nástřel vlastně té výslovnosti těch slov. Možná bychom si mohli ještě jednou projít celou tuhletu řádku těch frází, třeba s pokusem o to trošku oloupat. Široton šte, jak se máš? Široton šte, jak se máš? Vo šmoli, mám se fajn. Šte srt, si řízek. Ty jsi ale řízek, si fajn. Tak. Vo krypsi, jsem z města. Vo narájin psi, jsem z vesnice. Vo čes šírekat vakat. Jdu se najíst. Vo vakša. Zrovna jsem jedl. A to šá. Tady je ten přítomný okamžik. Jako teď. V podstatě. Vo. Tady uděláme zadník, jsem tady to měl spojí. Vo vang kimer. Jasinianon šha. Zrovna jsem se vrátil z práce. Vo vang kimer jasinianon šha. Zrovna jsem se vrátil z práce. Musím říct, že to zní docela poeticky. Vo vang kimer jasinianon šha. Jdu zasvěcovat. Vo čes šírekat vakkalat. Jdu se projet na longboardu vlakem na bruslích. Vo čes šírekat čajči šímavory nebo vo čes šírekat gajči šémavory, a nebo ještě můžeme dát jednu variantu. Vo čes šírekat džajči šímavory. Teď nevím, jestli jsem to dobře obvariantoval, ale víme. G můžeme vyslovit jako G, nebo jako Č. E můžeme vyslovit jako dlouhé I, anebo jako dlouhé E. Jdu spát. Vo kantirrasnd. Zrovna vstávám. Vo heilontša. Dám si kafe. Vo
Honiut Hantir Rozvoltosi. A když to teď vezmu odzadu, můžeme se pokusit spolu, teď a tady, ještě o ten správný důraz. Dám si kafe. Vo Honiut Hantir Rozvoltosi. Zrovna vstávám. Vo Heilond Šhá. Jdu spát. Vo Kantirasund. Jdu se projet na longboardu bruslých vlakem. Vo Česší rekat. Čajči. Šíma. Vory. Jdu zasvěcovat. Vo Česší rekat. Vakkalat. Slyšíte ten rozdíl, když jsem to četl poprvé, jako kdybych to nikdy nečet? A teď už, když se jakoby ladím a když už si vzpomínám na ty pravidla, kam dát důraz, že to jakoby mnohem líp plyne. To je vlastně jakoby celý smysl pro mě toho Endralni, že vlastně jakoby jdu do jemnosti, jdu do těch andělských energií. A vlastně to, jak mi to jde nebo nejde, mi ukazuje, jak daleko nebo blízko jsem od svého srdce, od svého nitra, jak moc jsem naladěný nebo málo naladěný. Jo? Je to třeba podobné, ale i když se učíte jiným jazykům, jakože i tam to je jako o cviku, i tam to je o tom, jak jste naladěný nebo nenaladěný. Jo? Jsou dny, kdy se vám třeba daří dobře mluvit anglicky, pak se jeden den probudíte a máte pocit, že tady máte kostrbato v té hlavě, jo? A že to nejde. Ale je to v pořádku, ať se to děje nebo neděje, vlastně ve všech fázích toho procesu se já učím a jde o mou radost a jde o to spojení, které tím vytvářím. Zrovna jsem se vrátil z práce. Vo Vankimer Yasi Nion Shha. Vo Vankimer Yasi Nion Shha. Zrovna jsem jedl Vo Vak Shha. Vo Vak Shha. Jdu se najíst. Vo Čezire. Špatně. Vo Česšire Kat. Vakat. Jsem z vesnice. Vo Narain Psi. Vo Narain Psi. Jsem z města. Vo Kri Psi. Jsi fajn. Šte srd. Mám se fajn. Vož moli. Jak se máš? Široton šte. Já bych řekl, že dobrý za mě teď tady. Nevím, jak se vám daří vyslovovat, nebo jestli vůbec vyslovujete, nebo jenom jestli posloucháte. Pro mě je, a to se vám přiznám upřímně, léčivé jak poslouchat, tak vyslovovat. Tak si s tím pracovat. Já když točím tohle video, tak já se ho potom pouštím dokola a mám pocit, že na mě mluví ty anděle, jako jo. Takže mě to dělá obrovsky dobře a nevím, jestli někdo víckrát přehraje ty videa než já, o to ani nejde. Jde právě o to, že ten můj důvod, proč se vůbec zaobírám natáčením těchto videí, leží v tom, že mi to dělá dobře. A jestli to dělá dobře někomu poslouchat, nebo to opakovat, nebo se to učit, to je bonus. Tak, a takhle dneska to zakončím. Příště bychom se spolu podívali na slovesa s koncovkou at v přítomném čase. A ještě se podívám, já myslím, že to bude stačit. Tak jo. Vroucnopotýr DSM ša. Vroucnopotýr, ani to neřeknu. Vroucnopotýr DSM ša.